nově přistěhovaná rodinka, díl 1 a můžeme jít na to. Tak, já vám menší vsuvka, už se koukněte na moje další videjka. Tak užívejte další video. A teďka si půjdu třeba utřít prach nebo takhle, protože to mám trošku bordel z toho stěhování a ještě to tu není úplně hotový. Já si vezmu na své prostě nějaký pohodový oblečení, ať nemusím úplně tady lítat prostě takhle prostě. A budu něco dělat, nevím. Jo, budu vzbudit sestřičku, ať můžeme něco dělat spolu. Sestro, no, stávej, pojď něco hrát. Jo, jdeme něco hrát. A čo? Já nevím. Dosáhneš potom tu kytku, tam nahoře a tu panu. Jo, jasně. Tak já tam jenom trošku vylezu. Ty jsi to schodila. Proč jsi to schodila? To je rodinná památka. To tu máme už přes 10 let. Ajaj. Tak já jsem v průšvihu, ve velkém průšvihu. Já tam teda proto zkusím ještě víc vylézt. Ajaj. Ty jsi to rozbila všechno. Co se to tu děje, holky? Vy jste to rozbili. To je rodinná památka. To tu máme už přes 10 let. To byla ona, ne já jsem spala. To si ze mě děláš srandu, máme to tu už dlouho a ty to jen tak zničíš. Ale mami, to bylo omylem. Ach jo. Tak nevadí, no. Ale příště dávej teda pozor, nebo zavolejte mě. Víte co, já radši už nebudu spát. Teďka na vás budeme dohlížet. Tak. Nebo víte co, půjdeme ven. Pardon. No, aspoň teda něco budeme dělat. Vemte si na sebe něco pohodlného, teplého, protože sem budeme asi i koupat. Jo, super. Jo, už jdu. Tak, tady mám plavky, nebo to nejsou plavky, jo, prostě budeme to brát jako plavky a někdy i jakoby něco vedle prostě. Nebudou to jenom plavky. Tak, musím se utřít brejle, protože na nich mám prach, máme špinavý, protože furt si je nečistím. Pardon. Tak. Tak. Já si vezmu třeba tohle tričko, to je moje oblíbený. Tak. Mami, já už to jsem připravená. Ale počkáš, protože ségra ne. Tak. Proč jsi to dala sem? Já nevím, to bylo omylem. Tak holky, dneska se můžete výjimečně koupat v oblečení. Ale jenom výjimečně, jasný? Jo, já se stejně moc asi nebudu koupat. No tak dobře, no. Jsme tady, konečně. Já vemu ségru. Tak my si tady zatím sedneme s tatínkem. Já se jdu houpat. A proč máme tady ten most, když je stejně ve vodě? No to nevíme, ale prostě tu je. Fuj. Co to je? Co? Tady jsem o tom vůbec nikdy nevěděla. OMG. Tady je starý foťák. Oh my god. To je mega hustý. Ne, nechám si to pro sebe a tady budu strávit plno času. Ale musím si to tady vytunit. O pár hodin později. Tak a teď si to pořádně vytunila. Tak. Teď se tady zavřu a počkám. Tyjo, kde je? Já nevím. Kde je Sára fakt? Hej, Sáro! Mami, kde je Sára? Dobře. Tak já to dám pryč. Kde je Sára? Mami. Já nevím, člověče, běž to prozkoumat. Jako fakt.
Kde je Sáwa, maminko? Proč to nejde? Počkejte, pardon, já fakt se omlouvám, ale nejde mi vzít z té ruky. Já nechci ji najít, prostě počkáme, ona se určitě vrátí. Ale už jakoby, už zapadá sluníčko. Jo, už zapadá sluníčko, tak já bych měla asi už jít. Tak, bojky blbý. Protože, tak. No kde jsi byla? Promiň, mami, já jsem to omylem, prostě se někdo ztratila tam vzadu. Jo, super, ale příště aspoň odpověď. Odpověz, jo, odpověz. Já si tu vezmu tohle ještě, protože by to mohlo za chvíli už projít. Tak jsme tu. Konečně už to jde. Dneska bude spát malá s tebou, protože spala i když jsme v tom tamtom domě kdysi. Takže teďka si tady zapněte si pohádku nějakou si sežeňte a uloží, jo? Prosím, my tam dáme její postýlku. Jo. Budeš mít malinka zatím dočasně. Pardon, proč to nejde? Taky nevadí. Ach jo, tak asi nám to nejde, pardon. Tak už to jde. Tak, jdi spinkat, jo? Dobrou noc. Dobrou noc. Já ti tady zatím pohádku na dobrou noc. Co to je? Co to je? Pardon. Tak. Tady ti dám mlíčko a takhle pohádku, jo? Máš tu pohádku, tak dobrou noc. Já možná ještě chvilku budu na telefonu, protože že jo, já mám jít spát, protože zítra jdu do školy, ale já mám večerku až v 9, takže je 7, takže ještě mám plno času. Ono už je totiž jakože víc zima, tak už je tma, jo, i když je 7. Tak, to je teda hodná, že ji uspala. My už si jdem taky lehnout, že? Ano. No, ta teďka by tu mě pracovat, ale nepracuje. Tak nevadí. Protože my tady máme co důležitějšího. Už je 10, tak já vypnu mobil. Pardon. Já vypnu mobil, ostatní a takhle. Tak. Dobrou noc všichni. Moment. Počkat. Ukáž do diáře. Dneska máme na alergologii, tak já to jí musím omluvit ve škole. Protože máme alergologii, zubaře a takhle máme plno, takže to bych nestihla školu. Vstávej! Máme, vždyť ještě 7 asi teprve. No, 7. A proč? Vstávej, musíme to... Ty nejdeš dneska do školy, protože máme alergologii. Co? Ale jsem se tam tak těšila. No, to prostě také to také rozhodlo prostě. Já jsem taky chtěla první den ve škole tě vidět, ale ne, dneska máme alergologii a tady prohlídky, takže máme smůlu. Ach jo. Ale neboj se, můžeme ti cestou zpátky ještě dojet pro baťoch. Jo, super. A navíc, mami, počkej, kolikátýho je? Aha, ona je sobota. Aha, tak promiň. A mami, navíc to ve škole mě nemůžeš jen tak jakože omluvit na celý den. Protože jestli bych školu stihla, tak bych tam ještě musela jít do školy. No jenže ono do školy bys to stejně tak nestihla. Víš? Aha. Takže můžeme se ještě zdržet, když není škola ani. No jo. Máme i malou s sebou. No, já ji nechci vzít s sebou. Ale musíme. Stávej. Kupování. A po doktorovi.
Tak máš tu ten nový baťoch, i když se ti zrovna moc nelíbil, ale tak to nevadí, ne? Vadí. Tak a tohleto by bylo pro dnešek všechno. Omlouvám se, že to má 10 minut, já vím, jsem úplně líná to totiž točit a sestříhávat. Tohleto video má mít původně asi 20 minut, jenže já jsem to sestříhala, protože tam je tisíce chyb a navíc jsem tam nechala chvilku běžet kameru omylem. Takže loučím se s vámi a nebojte se, dneska možná ještě vyjde další díl. Tak.